Hezký víkend a vítejte na Mobilmány, tady další týden mobilně. Zdraví vás Filip Koužel, Honza Láska. Filipe, ahoj. Ahoj, dobrý den. A dneska spousta krabiček na stole, takže asi spousta mobilů. Představíme si nesnad ani novou, ale spíše docela nenápadnou značku, která působí na českém trhu, jmenuje se Mobiola. Takže ne Motorola, ale Mobiola, výborně. Samozřejmě tématem týdne nemůže být tentokrát nic jiného než nový Samsung Galaxy Note 7, zařízení, které představuje teď aktuálně špičku na trhu. A myslím si, že zařízení, které docela zatopí konkurenci. No a samozřejmě nás čeká také mobilní pavlač, takže to bude aktuální týden mobilně. Děkujeme, že se koukáte a právě začínáme. Událostí týdne je představení Samsungu Galaxy Note 7 a my se musíme pochlubit, že jsme byli jedni z prvních na světě, kdo ho viděli. A konkrétně Honzo. Ano, bylo to už vlastně týden před tou New Yorkskou premiérou, ale samozřejmě vše pod přísným embargem, pod NDAčkem, což je v podstatě smlouva, kterou jsem musel podepsat, že nikomu o tom neřeknu. Bylo to krví? Nebylo to, bylo to inkoustem, ale i tak určitě by to bylo nepříjemné, kdybych potom musel nějakým způsobem řešit to, že jsem to porušil. To znamená, nesměl jsem to nikomu říct, nikomu ukázat fotky a vůbec se na to nesměl mluvit. Takže vlastně ani minulý týden jste to ještě u nás neviděli, ačkoliv já už jsem ty dojmy z toho telefonu měl. A zajímavé je, jak tohle funguje, protože ty úniky informací přicházejí. A my jsme to tak jako odstínili tak, že Honza ten telefon viděl a Martin Chroust o něm psal. Ano. Takže my jsme měli ty drby a měli jsme i ty živé dojmy, které jsme si ale museli schovat až do okamžiku. Právě, ono je to takový dvojsečný, že kdybychom potom psali nějak ve velkým ty úniky, tak no. Už by mohlo být podezřelý, jestli náhodou nepíšeme něco z toho, co je pod NDAčkem, takže samozřejmě vždycky to byly ty úniky, které byly z jiných zdrojů než z toho našeho a vlastně jenom jsme takhle přebírali ty informace. No, každopádně úniky se ve velké míře potvrdily, je to opět špičkově vybavené zařízení a hlavně po ročním pauzírování je to taky návrat Galaxy Note do Evropy, což spousta uživatelů ocení. Protože poslední Note, který se tu vlastně prodával, tak byla 4. Pak byla 5, která v Evropě nebyla. Ano. 6 je přeskočená. Přeskočená. Asi aby srovnali krok se 7. Ano, protože velkou část výbavy právě Galaxy Note 7 sdílí s S7-čkami. Konkrétně s tou zahnutou je to vlastně i konstrukce těla a design. No a s oběma dohromady je to potom například fotoaparát, procesor a další takové to drobné části výbavy. Takže ani se tak nečekalo na to, jestli bude zase nový rychlejší procesor nebo něco takového, ale spíš co Samsung dá jako bonus, jako nadstavbu právě s tím, že v těle toho smartphonu je ukrytý stále stylus, je to takový ten aktivní stylus, který reaguje na elektromagnetické pole, to znamená není to jenom takové to hloupé ťapťátko po displeji, ale opravdu je nad tím postavená celá nadstavba aplikací a některé jsou i chytré a tak se právě čekalo, jak tohle Samsung posune a kam tohle vyladí, takže spíše řekl bych softwarové novinky. Ještě se pojďme zastavit u toho rozdílu. Vlastně oni mají, jak se jmenuje, S7 Edge, ten velký, který má taky 5.7 display, úhlopříčku. S7 Edge, ten letošní, má úhlopříčku 5.5, to znamená je o fous menší. A předchůdci tohoto vlastně Note 7 jsou lonští S6 Edge Plus se stejnou úhlopříčkou a zahnutím bez stylusu, plus Note 5 se stejnou úhlopříčkou bez zahnutí, ale se stylusem, který se ovšem u nás neprodával. Takže to už jsme řešili, vzpomínám si v loni přesně právě s Martinem Chroustem na Samsung Money, že proč už rovnou v loni nespojil Samsung tahle ta dvě zařízení v jedno, respektive proč teda nedal stylus i do zahnutého telefonu. A letos jsme se to vlastně tak nějak ex post dozvěděli, že prý bylo velmi obtížné zahnout to tělo a dát tam stylus. Se to nezdá, ale je to vlastně logické, protože přece jenom ten stylus má určitý průměr. To tělo se ke krajům už zužuje a ty, kdyby jsi ho dal doprostřed, tak si rozdělíš místo na základovou desku a nejde to. Takže tohle byl možná takový nenápadný, přesto velmi důležitý bod, se kterým se Samsung musel popasovat. Já teda musím říct, že co se týká té ergonomie, tak jsem byl velmi překvapený, že je to zase ještě o něco pohodlnější, než když držíš v ruce Galaxy S7 Edge. To zařízení už ti nepřijde, že by
mohlo vyklouznout, ani si třeba ne rukama nebo břížky prstů nemačkáš ty boční zahnuté strany toho displeje, protože Note 7 je přece jen o trošku méně zahnutý než S7 Edge. On se začíná zahýbat až jakoby blíž k těm okrajům, takže není to takové to plynulé zahnutí, ale je to spíš rovné a pak se to zahýbá. Ale zase není to úplně 2,5D efekt, je to opravdu klasické dvojstranné zahnutí. Takový základní dojem. Ty používáš teďka S7, takže máš představu o tom, jaký je to plochou malou. Mm. Když se ti ten telefon dostal do ruky, byly tam nějaké dojmy, jakože posunul se to někam dál, nebo něco, co by se naopak nepovedlo? Já musím tedy, kromě toho designu a kromě té ergonomie, kterou jsem zmínil, tak musím říct, že displej je opět dokonalý. Tam si myslím, že v podstatě už zatím není v těchto technologických možnostech jít někam dál, protože je to prostě super. Hmm. Jo, to zahnutí zase samozřejmě tomu dává určitý efekt a tak dále. Takže displej je super. Foťák je naprosto stejný, jako je v S7. To znamená, tam jako asi není nic ověřovat, proto jsme nedávali do článku ani testovací fotografie, protože Samsung řekl, že to jsou vyloženě ty stejné Brightcell snímače s světelností 1.7 a s Dual Pixel technologií, takže prostě identický fotosenzor. No a jak říkám, co tam je hlavního nového, tak to je software. Nadstavba Samsungu, která už dávno není tak, řekněme, nadutá, nebo jak se to řekne, prostě košatá třeba. Těmi aplikacemi, myslíš, bloatwarem. Ano. Tak to nebyl problém, Samsungu byl spíš problém, že měli všechno jakoby duplicitní, že oni měli, Google měl svůj... Jo, oni to dělali ještě sami. A Samsung to dělal tak, jo, Google měl translátor, Samsung měl translátor. Teď je to tak, že vlastně ty máš jakýsi balík doporučených aplikací, který najdeš v marketu Samsung Apps, to znamená takový doprovodný obchod pro Samsungy, a máš to tam doporučeno, ale nemusíš si to instalovat, což znamená, že ty duplicitní aplikace už nemáš rovno na té ploše a nevyděsí tě to, protože tam máš všechno dvakrát. Navíc Samsung udělal tu věc, že některé aplikace související se stylusem, kterých bylo už taky požehnaně, to bylo nějaké to S-Memo, nějaký Sketch, potom prostě různé nákresové a poznámkové aplikace, tak sloučil do jedné. Samsung Note, což je velmi pohodlné, všechno máš na jednom místě, pracuješ se stylusem. Takže to chválíme. Navíc prostředí celkově zase trošku minimalističtělo, taková ta snaha přiblížit to materiál, design a podobně, trošku méně barevné ikonky. Vypadá to moderněji. Co je hlavní, tak to šlape jako hodinky, žádné zasekávání. No a mně se na to nejvíc líbí ta intuitivní práce se stylusem. Dneska už to dávno není tak, že vytáhneš z telefonu stylus a teď přemýšlíš, co s ním. Prostě ho vytáhneš, rovnou se ti zobrazí nějaká základní nabídka, což je u Note těch posledních, teď to jsou ty Air Commands, jsou taky vzdušné vlastně příkazy v takové té kružnici. No a tam vlastně jednoduše prostě zvolíš tím stylusem, co chceš vlastně dělat. Dokonce stylus už je voděodolný a prachutěsný podle IP68, jako nakonec celý Note 7. Takže ano, extrémní případ, může psát i podvodní hladinu a reaguje to opravdu, to na tom displeji něco napíše. Porovnou po vyndání stylusu z těla telefonu, aniž bys třeba zapínal displej, tak si můžeš napsat na černý displej poznámku, ona se ti v černobílé provedení uloží, můžeš si ji připnout na tento displej, který svítí always on, to znamená normálně ti tam problikává jenom datum a čas a tam ti může problikávat ta tvoje poznámka. Co takže nějaká napsal. Rychlá poznámka, je rychlá něco, poznámka. Co nechceš zapomenout. Ano, a máš to pořád na očích, nemusíš si někam proklikat. Kam to uložíš, prostě uložíš to na tu zamykací plochu, hotovo, což je taky docela fajn. No a pak takové ty drobnosti, jakože ukazovali nám tam, že když přiblížíš stylus, nemusí se ani dotknout, tak se ti zvětší ta plocha, to znamená jako lupa zvětšení. Potom překlad, to funguje na Google Translatoru, takže velká škála jazyků, ale funguje to na jedno slovo, ne na celé fráze, bohužel, takže vždycky přiblížíš ke slovu, ono se ti zobrazí v jazyku, jakém máš prostředí telefonu primárně. No a takové už spíše kosmetické, myslím si, že hodně trendovou funkcí je vytváření GIF obrázků z videa. Pohyblivých. Z videa na YouTube, to znamená, ty si pustíš normálně na YouTube video, přiblížíš stylus, v nějakém okamžiku zmáčkneš, respektive se dotkneš, po chvíli vypneš a z tohoto segmentu videa máš udělaný GIF. A už se můžeš chlubit na Facebooku. Přesně, rovnou okamžitě sdílíš. Je to velmi moderní, ty GIFy zažívají takovou renesanci. Dřív fungovaly spíš jako informační obrázek, když si nechtěl mít víc obrázků pod sebou a najednou střídat víc informací, a dneska je to spíš zábavná forma. Takže tohle taky. Jo, takže to jsou takový prostě, řekněme, drobnosti, ale zase Samsung ukázal, že dokáže najít nějaké další využití, byť třeba spoustu věcí z toho nevyužiješ.
Potom ten náčrtník takový, kde se vlastně mohlo kreslit, protože stylus reaguje na tlak, to znamená, hrot byl zase zúžen, je to přesnější a citlivější, tak ty si vlastně docílil tloušťky čáry různé podle toho, jak si tlačil na ten displej, tak to funguje dál. Ale teď je tam dokonce nějaký algoritmus, který dokáže míchat barvy, tak jako by to byly tempery na paletě. To znamená, že když si dáš do sebe třeba žlutou a modrou a za tím stylusem zakroužíš mezi nimi, tak ti vznikne zelená, protože to je jako by to klasické míchání barev. Takže pokud někdo opravdu na tom dělá grafické návrhy, což byla vždycky taková hlavní vlastnost, kterou se Samsung chlubil na nějakých veletrzích, co vlastně k čemu je Note dobrý, že vlastně si s tím nakreslíš portrét. No, pokud je někdo tak netalentovaný na kreslení, jako třeba já, tak tohle asi moc nedocení, ale jde to. OK, kromě telefonu představili také brýle Gear VR nové generace. A řekli jsme vůbec, že Note 7 má konečně USB-C konektor? To jsme neřekli a myslím si, že Samsung si dal schválně na čas, dal si trošku, řekněme, půl roku od ostatních značek odstup, aby s tímto konektorem přišel. Jeho výhody jsou jasné, že jo, je to jednak rychlejší propustný konektor, potom je to oboustranný konektor, univerzálnější a tak dál. No a právě Samsung nechtěl úplně přijít brzo s tímto konektorem, aby nemusel předělávat všechno příslušenství. Teď u Note 7 přichází přímo v balení i zpětná redukce na micro USB, to znamená, pokud máš nějaké příslušenství, které vyloženě není závislé na tom, že to je těsně obepnuté pouzdro a musel bys to tam nějak narvat, tak pokud je třeba kabel nebo něco delšího, tak můžeš použít zpětnou redukci a využívat to starší příslušenství s Note 7. No a asi ten hlavní důvod, proč Samsung nejdříve čekal, byly brýle VR, které teprve před nějakým půl rokem začal ve velkém měřítku distribuovat právě s S7 a měli ještě micro USB konektor. Nová generace Gear VR, která má zase drobná vylepšení, lepší optiku, celkově líp má sedět na hlavě ten headset, tak má vyměnitelný konektor, to znamená, je tam vlastně taková drážka, spiny, do ní zasadíš modul buď to s USB-C, anebo s micro USB konektorem. Tak se vlastně ten telefon tam zajistí. A můžeš ty brýle používat i třeba s nějakými staršími telefony s micro USB konektorem. Takže univerzálnější řešení určitě chválíme. Měnila se třeba ergonomie ovládání, protože na těch brýlích byl takový ten touchpad a Já jsem opravdu neměl možnost nebo spíš čas ani jako pořádně zkoušet, takže nedokážu říct takhle uživatelsky, jestli je to pohodlnější, ale co jsem si je prohlížel jenom v rychlosti, tak to vypadalo opravdu, řekněme, stejně to ovládání, jenom s tím, že je to trošku pohodlnější, že to líp sedí na té hlavě. A když vidím obrázky, tak mi to přijde trochu kulatější, ale to asi bude pak na srovnání obou generací a konec konců je to detail. Ukázali vlastně jenom Note 7 a nové brýle, takže co další věci, o kterých se spekuluje, nové hodinky, přijdou na IFA? To je přesně až program nadcházejícího veletrhu IFA. Už v loni to Samsung udělal, takže Note 5 tehdy a S6 Edge Plus nebyly hlavními hvězdami IFA a byly to právě hodinky Gear S2. Letos to bude podobné, takže premiéra telefonu už se odehrála. Myslím si, že pro spoustu novinářů nebo blogerů bude IFA prvním místem, kde se setkat s Note 7. Mimochodem i v Česku mělo být jakési preview, nějaké setkání, zatím ještě vzorky u nás nejsou, takže možná to opravdu bude až na IFA. No a novinkou na keynote, která se tam chystá, tak budou právě hodinky, zřejmě tedy Gear S3 pravděpodobně, opět kruhové pravděpodobně, to jsou už všechno spekulace a potom nějaké tablety, ale to je dneska segment, který není až tak úplně zajímavý. V článku jsi měl informaci o ceně, ale bylo to tak nějak neoficiální. Bylo to neoficiální, zatím se to neví, zatím se vychází z cen, které buď to nacenil Samsung u amerických operátorů, protože v Americe se začnou Note 7 prodávat jako první. Ale známe, jak je to s těmi americkými cenami, ty jsou většinou velmi nevypovídající o ničem, protože jednak už tak to může být pro Američany levnější, jednak je to bez DPHčka, jednak u operátorů to může být s nějakou subvencí, o které nemusíme ani vědět. Takže tam bych to až tak úplně nebral jako směrodatné, ale evropská cena, která se objevila, byla zhruba 850 euro, což je po přepočtu nějakých 23 000, ale něco přes, takže si myslím, že u nás to bude něco málo po 24 000, to je takový můj odhad. A i vzhledem k tomu, za kolik se stále prodává ještě Galaxy S7 Edge.
který se prodává za necelých 23 tisíc, 22,500, tak něco. Hmm. Takže by musel zlevnit a to si myslím, že nezlevní. A oni ty telefony zase nejsou až tak odlišné vlastně, když to tak vezmeš, kromě USB korektoru a kromě stylusu, tak jsou velmi blízké ty zařízení, takže Samsung pokud nebude chtít zlevňovat, což si myslím, že nebude, protože se mu to prodává velmi dobře, je to teď jeden z nejprodávanějších Androidů, ty sedmičky, tak prostě hold Note 7 bude muset být naceněn ještě o něco více. Galaxy Note vlastně kdysi založil kategorii fabletů, nebo jak jsme tomu říkali, tabletofonů, ty velké telefony. Pak se z toho stal takový trend, že vlastně se z toho stal úplný standard z těch 5,5 palců. Ano, dneska vlastně 5,5 palcová uhlopříčka, ze kterou tehdy začínal Note 1, co bylo nepředstavitelné tehdy, tak dneska je to jedna z těch dvou nejoblíbenějších, buď to 5 nebo 5,5. Hmm. Takže je to ta větší. To znamená, dneska už fablet vnímáme spíš od těch 6 palců až po 7, kdy začínají tablety. Takže se nám to trošku vytěsňuje tady ten pojem, ale v podstatě to není podstatné, protože důležité je, že to funguje jako smartphone a můžeš s tím volat, kdežto z tablety už většinou nevoláš a máš tam jenom Wi-Fi. Já jsem se chtěl spíš dostat k tomu, že Samsung kdysi tu kategorii založil, pak se to dostalo do mainstreamu a teď vlastně už jako víceméně jediný, kdo si drží nějaké zařízení, které se odlišuje od smartphonu. A to je právě tím stylusem a způsobem, protože vlastně dneska samotná velikost už není rozhodující a všechno je to v podstatě stejné. Ale tím, že Samsung jako jediný používá stále tady tu, nebo my jsme viděli pokus v minulosti u Asusu, že taky tady s touhle vakuum technologií magnetickou, tak se jak něco zkoušel, ale on na to neměl připravené to svoje, tu svoji nadstavu. Samsung je vidět, že to vyvíjí už vlastně pět let. Počítá že má nějaký feedback od uživatelů a vědí, co má smysl. Přesně tak. Hmm. A mají to už prostě vychytané, takže opravdu jenom chytíš ten stylus a dá se říct, že velmi rychle s ním můžeš něco začít dělat. OK, takže Galaxy Note 7 a potkáme se s ním v září. Teď už se pojďme podívat na tu hromadu krabiček, které si sebou Filip do dnešního týdne mobilně přinesl. Jsou to všechno krabičky s jedním nápisem a vlastně se značkou mobilu, která není u nás úplně známá, ačkoliv už tady nějakou dobu figuruje. Oni jsou na českém trhu nějaké 2 až 3 roky, jmenují si Mobiola a pochází ze Španělska. Tvrdí o sobě, že jsou španělská firma. Mobily jsou patrně vyráběné v Číně, protože kde jinde se mobily dneska vyrábí. Máme tady 4 kousky, 2 proběhneme, zapni prosím kameru. 2 proběhneme jenom velmi rychle, u toho třetího se zastavíme. Takže tohle je Atmos, základní mobil z těch 3, které tady máme. Je to 5-palcové HDčko 720p rozlišení. Je to takový plastáček a nevím, jestli bude úplně zabrat ta struktura, jestli to tam bude vidět, ale jsou tam takové jemné čtverečky. A náhodně se některé lesknou a některé jsou matné a je to docela efektní. Je to vidět. Ale jinak ten mobil je úplně základní, stojí 2 500, 2 400 korun. Takže nemá ani LTE teda, hádám. Nemá LTE, to je docela základní věc k tomuhle modelu. Další Atmos Pro. Teď máme Atmos Pro, to je větší model, 5,5 palce. Pojďte se podívat, jak vypadá. Má takový iPhoneový design, ale v plastu. A musím říct, že v docela nehezkém plastu. Je to takhle šedé, tady takhle... Na obvodu je vidět svár a jo, já jsem to zkoušel zapnout, což nemám, ale ukážu vám, jak to sundá vlastně. Otevírá, protože vlastně jsou to dual simy, i ten předchozí, všechno jsou to dual simy, má to i slot na paměťovku a takhle to vypadá, dostanete se i k baterce, takže takhle to vypadá a 5,5, zase je to HDčko, zase 720p, takže ten raster je poněkud už hrubší, ale zase je to mobil za 3000, opět bez LTE, takže pokud někdo si nehodlá platit mobilní internet u operátora, tak je tady tahle možnost. Dobře, takže Atmos Pro, to je první 2 modelů. A ještě doplním, dostanete k tomu takovýhle gelový bumper, takže ten telefon je chráněný. A to je vlastně věc, kterou jsem nezmínil ze začátku. Všechny smartfony téhle značky mají nadstandardní záruku. A je to způsob, jak se odlišit oproti konkurenci, jak zaujmout na už docela naplněném trhu. Takže všechny mobily mají 3 roky záruku a v tom prvním roce, když si rozbijete displej, tak vám ho zdarma vymění jednou, aby jste asi nezrujnovali. Tak a pojďme na Sigmu. A ty jsi mi zahodil, nebo já jsem si zahodil? Já jsem ti asi zahodil, tak co potřebuješ? Cenu?
Cenu si pamatuju 4000. 4000. Takže to byla řada Mobiola Atmos, teď je to Mobiola Sigma, která už je větší a na krabičce větší, vyšší a na krabičce vidíme, že tam je 4Gčko. Tady už je 4G a mají LTE, včetně české 800, což je důležitá věc. A tenhle mobil jsem si speciálně vyžádal. On je takový baculatý, ale není to jen tak. Oni mají totiž baterii, která má kapacitu 4000 mAh. Je tam procesor od Mediateku a hnedka vám ukážu, jak si vedl v Antutu 25 000 bodů, což je hodně slabé. To je málo. Takže typický low-end a vlastně i ta cena 4 000 tomu odpovídá. Tenhle telefon se bude líbit opravdu těm, kdo chtějí mobil s dlouhou výdrží. No a když jsem mluvil o tom chráněném displeji nebo o té záruce na displeji, tak oni vlastně si to i chrání, protože samozřejmě nechtějí vyměňovat displeje každému, takže je tam folie na tom displeji a jedna je ještě přibalená a také k tomuhle mobilu dostanete bumper. Jinak když si prohlídneme ten software, tak je to docela čistě vyhlížející Android 5, takhle s klasickou na dvakrát vysouvací roletkou a teď nám tady vyskočila rovnou nějaká aktualizace. Nastavení vypadá takhle, klasika z čistého Androidu a je to 5.1. Mm-hmm. Takže to je Sigma, no a já bych ještě přidal tady tu malou krabičku, která je dneska vlastně úkaz, protože dneska už se většinou bavíme vyloženě o smartfonech a na hloupý telefon narazit jen tak, to už není žádná věc, to už není nic lehkého. Opravdu těch výrobců už není moc. A Mobiola je jedním z nich, jedním z těch, kteří to ještě pořád dělají. Mě ten telefon připomíná jednu z Nokia, je to klasika, tlačítková klávesnice, je to podsvícené, nemá to dotykový displej, takže samozřejmě se pohybujete tady tím klávesovým křížem. Je tam i nějaký internetový browser, ale jedním dechem musím říct, že máte k dispozici pouze 2G data, takže ani 3G. Takže opravdu surfovat přes SIM kartu, ale když už si zaplatíte mobilní internet na SIM kartě, tak patrně budete chtít nějaký trošku lepší nástroj, než je tento. V aplikacích nečekejte žádné Facebooky, žádné komunikační sítě. Je tam prostě kalendář, kalkulačka, hodiny a tak dále. A to je celé. Narazil jsem na jednu zajímavou věc, nebo pojďme si ještě ten mobil prohlídnout. On je docela pěkný kovový. Je docela pěkný, má masivní kovový kryt. Opravdu je kov. To pořádný kus kovu, je to kartáčované. Pod tím je klasická výbava, kterou jsme byli zvyklí vídat před rokem 2007. Tomhle se prostě říkalo mobilní telefon. Byla to úplná klasika. A je to dual SIM. Je to dual SIM, což je důležitá věc, ale opět připomínám jenom s 2G. Tak a zaujala mě tady ta horní strana. Tady je taková černá věcička, tak jsem koumal, co to znamená, k čemu je to dobré, ale to je jenom mechanismus pro zacvaknutí toho kovového krytu. A pak je tady takový jeden prvek, tohle je ještě jenom párové, aby to lícovalo s tímhle, ale tohle je anténa. Takhle velká. A já jsem jako koumal, k čemu je ta anténa, protože tady jsou specifikace a je tam takové, jako že je to displej o úhlopříce 2,4 palce, což je také dneska nevídaná věc. A četl jsem a procházel jsem se menu a hledal jsem, k čemu je ta anténa. Když zapnete rádio, tak ono po vás chce sluchátka, což je taková klasická věc, ale zase to nevysvětluje, k čemu je tahle ta anténa. Až jsem se kdesi dočetl, že to je televizní anténa. Ale televize tak archaického typu analogový signál už se dneska nepoužívá. Takže ta televize se nedá použít a ten výrobce už o tom ví, takže tam ani uvnitř není aplikace, která by vlastně se pokoušela aspoň nějak tu televizi spustit. Takže tenhle telefon je koncepčně opravdu velmi starý, ale je vidět, že pořád ještě na trhu má místo, že lidé si tyhle jednoduché mobily kupovat chtějí a má to i druhou stránku věci. Tenhle mobil stojí nějakých 600 korun. Což je velmi příznivá cena v podstatě i na, řekněme, jednorázový telefon, pokud chcete, nebo pokud třeba telefon ztratíte, případně vám ho odcizí, potřebujete rychlou náhradu, tak můžete zvolit tenhle ten mobil, je to Mobiola MB150. No a myslím si, že z těch dnešních novinek Mobioly, které jsme si tady ukázali, je rozhodně nejzajímavější, co se týká designu aspoň. A lehce úsměvná. A lehce úsměvná, ale
i pro tyto telefony je dneska místo. Takže tolik ke značce Mobila, která funguje, samozřejmě to bylo jenom krátký nebo malý průřez s tím portfoliem. Těch mobilů je tady, myslím, 10 nebo kolik. Těch v úvozovkách hloupých, těch jednoduchých telefonů mají více, smartfonů mají asi 10, my jsme tady měli jenom 3, mají dokonce i vyšší model se čtečkou otisku prstů, takže tlačí se i do toho vyššího segmentu, ale my jsme tady měli spíše ty úplné low-endy a řekněme nějaký střed té jejich řady. A teď už jsme na naší mobilní pavlači a opět se budeme bavit o tom, co nás zaujal v uplynulém týdnu a jaké novinky přinesl tento týden. Pěknou zprávou bylo to, že Apple spustil v Praze navigaci v městské dopravě, v Apple mapách přímo, co máte, v iPhoneu. A zajímavé je, že po Londýnu a Berlínu jsme třetí město v Evropě, které tuhle funkci má. Takže super, teď už jenom kdyby byla třeba Siri v češtině. A kdyby třeba Apple uváděl třeba hned jako třetí u nás i své novinky. Ano? Třeba. Ne, až ve třetí vlně. Třeba. Ale dobrý, tak každé takové to prvenství nebo třetí místo je fajn. Vlastně ty kromě, no promiň. Těžko říct, jak to vzniklo, jestli prostě Praha samozřejmě je populární z turistického hlediska. Ano, někdo z Apple byl prostě na dovolené v Praze. A asi. A další důležitá věc bude ta, že ta data jsou k dispozici, protože používají různé webové aplikace, používají je vlastně Google Mapy, které tuhle funkci mají už docela dlouhou dobu, takže asi to nebylo tak těžké, jak kdyby se někde mělo začínat od nuly. Ano, je pravda, že u nás, co se týká vůbec tady těchto přístupů k těmto datům, je to, řekněme, velmi benevolentní, nebo respektive ty firmy to i rády uvolňují, což je jedině dobře. Třeba u nás v Brně můžeš zjistit polohu jednotlivých vozů MHD podle a v aplikaci si najít, jestli už ti jede, jestli je za rohem a tak. Takže to je fajn. Kromě Apple Map mají MHDčko u nás i Google Mapy a mají to i Here Mapy, které už se ale nemenují Here Mapy, ale jmenují se Here We Go. Here We Go. Here We Go. A to je důsledek vlastně změny majitele, ke které došlo, tuším, už to bylo v loni. Myslím si, že v loni, kdy Nokia odprodala svoji divizi mapovou a odprodala ji konzorciu německých automobilek Daimler, Audi a BMW, které samozřejmě mají na mapách velký zájem v tom, že chtějí dávat do svých palubních systémů svých automobilů a přidávat tomu různé funkce, ale dobrou zprávou je, že pochopitelně zachovají i ty klasické mobilní aplikace. No a ta změna toho názvu souvisí s tím, že do aplikace byla integrována část Car2Go, což je služba pro sdílení automobilů, což není jakoby taxislužba sdílená, jak má třeba Uber Pop, nebo nějaký, v některých městech je to sdílené, nebo jako spoluvízda, ale je to vlastně sdílení aut, že prostě potřebuješ se někam přemístit, tamhle zrovna stojí auto, ty jsi v té službě zaregistrovaný, ne, když si to na mapě, autem se tam přemístí, zase ho zamkneš, necháš ho tam a zaplatíš nějakou částku. Takže to je v podstatě takové to sdílení aut, které funguje v některých evropských i amerických městech, provozuje ho Daimler, jeden z těch partnerů v tom konzorciu. Takže je jasné, že měl zájem na to dostat to do té aplikace. Jinak spousta nějakých dalších drobných vylepšení, zpřesnění dat, informace pro cyklisty, pro pěší, pro cestující MHD, pro řidiče. Takže vlastně Here We Go mapy nebo aplikace Here We Go se snaží pokrýt všechny možné způsoby přemísťování a cestování. Jinak se nebojte, že byste o tuhle aplikaci přišli, že se přesune do aut a nebude v mobilech, protože ten systém vlastně potřebuje ta data od těch uživatelů, kteří jezdí s těmi mapami zapnutými po světě a sbírají vlastně ta data o rychlosti, o hustotě. Udělám jenom jednu malou hvězdičku pod čarou. Nebojte se, pokud jenom zrovna nemáte aplikaci, je tady systém Windows. Ano, což je lehce absurdní, protože tam tyhle mapy začaly. Přesně. No, respektive ne tak docela, protože Nokia vyvíjela ty mapy ještě, když měla Symbian, ale potom pro Windows Phone to tehdy byla primární mapová aplikace. Ano. A najednou nic. Tak jo. Apple má své služby, které se jmenují FaceTime a iMessage. Má je chráněné a zabezpečené technologií, kterou normálně ukradli, kterou neoprávněně používali. A ta firma, která drží vlastně tu technologii, vymyslela tu technologii, tak je zažalovali a uspěli. V únoru jim soud přiklepl odškodnění, které po přepočtu z dolarů vychází na 15 miliard korun, což si myslím, že je docela masivní částka. A všechno vypadalo jasně, že je to hotové, ale teď na přelomu července a srpna přišla zpráva, že při řešení této kauzy došlo k procesní chybě
a celé se to bude muset zopakovat, protože ta firma žalovala, měla jako dvě žaloby a soud je jako sloučil do jednoho procesu a řešil to jako jeden proces. Ale teď se najednou přišlo na to, že je to nespravedlivé vůči Apple, takže se to zase rozdělí a bude se to řešit celé znova. A já jsem docela zvědavý, jak to dopadne a jaké to odškodnění nakonec bude. Ale je tam zase vidět tak slabina toho systému, že podstata věci je docela jasná, soud ji uzná, ale celé se to zruší kvůli procesní chybě a mně to přijde absurdní. Tam ta firma druhá, která vlastně jakoby se cítí být poškozená, je to nějaká známá firma nebo spíš malá neznámá? Viernet X Holding, je to bezpečnostní technologie, která se neprodává koncovým uživatelům, lidem, takže oni nejsou známí jako na veřejnosti, ale rozhodně žádná firma nemá na to, aby prostě jen tak platila špičkové právníky další rok, rok a půl, co se potáhne tenhle spor, takže tady ty obstrukce se mi vůbec nelíbí. Pojďme teď na příjemnější zprávu. Pokud používáte platformu Android, tak se můžete těšit, že minimálně, pokud máte nějaké vyšší zařízení, tak teoreticky už brzy by mohla být dostupná nová verze Android 7. Nougat. Jednak to zase naťukl známý zákulisní zvěd mobilního biznesu Even Bless, který vlastně teď už zase je i aktivní novináře, myslím si, že píše pro VentureBeat nebo někoho takového, ale hlavně má pořád jako velmi dobré kontakty, má přehled, co se kde děje, takže spoustu informací ví dřív než všichni ostatní. A teď tvrdí, že nový Android bude k dispozici v té finální verzi, ne jako vývojářské preview, bude v té finální verzi dostupný už v průběhu srpna, což je rozdíl oproti předchozím letům, kdy to vždycky byl podzim, buď to září, říjen. Já myslím, že říjen dokonce. Byl to až říjen a většinou to bylo zároveň s představením nových Nexusů, tak přišel i nový Android. Tentokrát už to bude dřív a to nejenom, že o tom píše Even Bless, ale dokonce i LG se pochlubilo, a to bylo taky takové docela netradiční, že vyšla tisková zpráva LG. Chystáme smartphone LG V20, a bude to první smartphone s Androidem 7 na světě. Tady je vidět ten tlak toho, jak je neúspěšný model G5 a jak se LG snaží co nejrychleji od něj odpoutat a jak si nalákat na věci příští, což je v tomto případě ta V20, i když už zase nějaké specifikace unikly, protože LG kromě toho, že to bude V20, k tomu nic neřekla, k tomu smartfonu samozřejmě, tak unikly nějaké specifikace a podle nich by to nemělo být zas bůh ví co, tak doufám, že ty specifikace nejsou správné, protože by to třeba nemělo mít 2K display, což by byl krok zpátky oproti V10. Nemluví se tam ani o dvojitém displeji, sekundárním displeji, což by popřelo... Bylo takové zásadní lákadlo V10. Ano, což by popřelo Včkou řadu úplně, takže si myslím, že tam ty spekulace nebyly úplně správné. Ale tohle se shoduje tady s Even Blessem, že opravdu Android 7 už musí být v naprosto finální fázi, když LG tvrdí, že ho chce použít jako prvním smartphone na světě, který chce začít prodávat ještě ve třetím čtvrtletí, což by bylo do konce září, by měl být na trhu. Což takže by ten srpen odpovídal. Takže srpen by odpovídal teoreticky představení na veletrhu IFA na přelomu srpna a září a třeba ke konci září rychle do prodeje a hlavně zapomenout na neúspěch G5. Ještě tady jedna možnost, že ten nový Android bude vypuštěn už teď v pátek, protože 5.8. že tam bylo? Bylo tam datum, ale bylo to takové nějaké neurčité, že nový Android bude vydán s updatem, bezpečnostním updatem 5.8, což by ukazovalo na datum. A nebo tam bylo spíš ještě 8.5, protože oni mají ten basevik, že říkají dřív měsíc než den. Ale každopádně je to takové nejasné, několik lidí se pod tím tweetem jako ptalo a on úplně neodpověděl, takže těžko říct, jestli to bude teď v pátek, nebo jestli to bude později. Každopádně ten čistý Android by se měl dostat do Nexusu, ale ne do pětky. LG Nexus 5 už má smůlu. Jinak LG, když jsme ještě u téhle jihokorejské firmy, tak nezažilo úplně růžové čtvrtletí, tak jak má barvu ve svém logu, protože mobilní divize skončila ve ztrátě, to docela vysoké, 132 milionů dolarů, způsobeno to samozřejmě tím, že prodala málo G5, že byly poměrně velké náklady na marketingu tohoto vlajkového modelu, byť třeba u nás si to nevšiml, že by se to nějak propagovalo. A nakonec ani nebylo co, protože ještě do dnešního dne není G5 tak úplně v prodeji.
Ale LG se zachránilo na jiných divizích, kterým se docela dařilo, ať už to byla divize černé techniky, to znamená domácích televizorů, audio, videosystému, případně i bílé techniky, což jsou pračky a ledničky, tak tam se LG taky dařilo. Takže jako celek docela dobré čtvrtletí, ale ta mobilní divize opravdu tam tak lavíruje kolem té nuly, někdy spadne hodně do mínusu a mám trošku obavu o budoucnost mobilních divizí, nebo respektive mobilní divize jako takové, která se bude prezentovat na některých slabších trzích, což třeba i v České republice je v poslední době docela nevýrazné, tak uvidíme, jestli LG chystá nějakou strategickou změnu v tomto. Vlastně teďka v týdnu na iDnes.cz vyšel článek o tom, že česká pobočka LG je poněkud v krizi. Oni něco takového samozřejmě nepřiznají na plná ústa, ale patrně se tam něco děje. Mluví se o tom, že český trh, který vlastně teď podlehá přímo Koreji, tedy centrále, takže by přešel a připadli bychom pod Polsko. Ale jenom ta mobilní divize. Což asi patrně jako značí to, že je něco špatně. Opravdu ty, ne, zase se nám to potvrzuje z nějakých dalších statistik, které hovoří o tom, jak je rozvržení sil na českém trhu. A aktuálně je to tak, že největší podíl má Samsung, na druhém místě válčí Lenovo s Huaweiem a na třetím místě se někde plácá, řekněme, Apple, Sony a možná ještě zbytky Microsoftu, Nokia, což je u nás takový love brand, že prostě stále ještě nějaké Lumie se prodávají. Ale to je velký odstup. Řekněme, že ta první trojka vypadá ve složení, nebo je ve složení Samsung, Lenovo a Huawei. A LG tam nikde nevystupuje, takže v tomto směru by to do sebe tak nějak zapadalo. Škoda, měli řadu sympatických telefonů v poslední době, doufám, že se k tomu vrátí. Tak a já ještě pojedu trošku na té pesimistické vlně, protože vyšlo srovnání, cenové srovnání mobilního internetu napříč Evropou plus země OECD, takže tam jsou i Spojené státy americké třeba. A oni srovnávali tak, že měli určitý balík peněz, 35 euro, což vychází na necelou tisícovku, a zjišťovali, jaký tarif se dá koupit. Neomezené volání, neomezené SMSky, to je docela samozřejmost dneska už. A kolik je za to dat, kolik je za to mobilního internetu? To u nás vychází 2 giga, ne? Nebo kolik? U nás mají ty tarify 1,5 giga, ale zase to stojí 750 korun. Ano, takže poměrnou části by vyšly třeba zhruba 2 giga. Takže oni přikoupili asi nějaký balíček a uvádí, že u nás za tyhle peníze je 2,5 GB. A pak, když jdete takhle napříč tou Evropou, tak Belgie má třeba dvojnásobek dat. Nizozemí... Jako pět třeba, jo, že má 5 GB. Ano. Nizozemí má 10x více dat. 25 GB. A ve Finsku máte prostě neomezený paušál, neomezený tarif a platí to i pro mobilní internet. A Finsko je vlastně země zaslíbená mobilním telekomunikačním technologiím už vlastně od dob Nokia, která tam stavila, testovala sítě. Finové měli první LTE, měli první 100% pokrytí LTE, předtím 3Gčko. Hmm. Takže Finsko je opravdu... Takže tam si koupíš normálně za paušál nebo si koupíš fletový kompletní tarif, který má i neomezené. A kolik teda stojí těch? Nevím, na naše to vyjde kolik? Pořád ten koš za tisíc necelých korun, tisíc korun. Máš 950 jako... korun. Aha. Je to krásné. A dokonce je tam uváděna i průměrná spotřeba uživatele. Takže v tom Finsku není to, že by to někdo používal místo domácího připojení nebo něco. Což by se u nás zákonitě dělo. Ano, což je další věc. Ale v tom Finsku to vychází na 10 GB na uživatele. Takže budou tam určitě i tací, kteří prosurfují 50 GB, možná to i používají doma jako připojení, ale jestli zase je tam ta síť na to dimenzovaná a funguje to, tak proč ne? Mě by zajímalo, jestli právě s tím, že máš tu možnost data využívat víc, tak samozřejmě určitě je ta spotřeba zvýšená, ale otázka je, kde se to zastavuje, jestli když máš ty neomezený, tak jestli, kolik můžeš reálně prosurfovat dat jako uživatel za měsíc? Jako řekněme člověk, který třeba pracuje na online jako my, tak kolik můžeš spotřebovat? Já to sleduju právě na tom, jak se mi obnovuje balíček na tom služebním tarifu a jednou jsem těch 1,5 GB protočil
třikrát, takže to bylo 6 GB. Ale to je jenom z mobilního použití, pak máš třeba samozřejmě nějaký pevný internet. Mám pevný internet doma, ale já hodně pracuji na cestách a připojuji se právě přes hotspot, přes mobil. To znamená, že využíváš mobilní internet, jakoby řekněme, dá se říct, jedno z hlavních připojení tvých internetu. Ano, ano. A bylo to 6 GB. No, protože naši operátoři vždycky argumentují s tím, že vlastně ono jakoby není potřeba moc těch dat víc, protože 90% našich zákazníků se vejde do 1,5 gigového limitu, ale že se do něj vejde proto, že už se jim nechce doplácet nic navíc, přitom ta potřeba by tady třeba byla, tak to už tam není. No. Ono, kdyby vlastně ty stavidla byla zvednuta, tak by to používání taky vypadalo jinak. Trošku víc by se lidé pouštěli do videa, pustili by se to video v HDčku a ona ta data pak naskakuje jedno HD video na YouTube, najednou máš prostě 200 MB takhle. Takže teče to velmi rychle. Ještě v rychlosti jeden grafíček, kde zase žebříček těch stejných zemí a kolik stojí datový balík, který má 20 GB. Tak zase tam jsou ty rozdíly. Mm-hmm. Finsko je samozřejmě nejlevnější, pak to takhle roste. Mm-hmm. A Česká republika je takhle úplně napravo toho grafu. A to nám už jenom Rumunsko. Kde jsou země, kde takový balíček vůbec se nedá koupit. Jo. Ne. Jo. 20 giga jsou nás nějakou. Takže asi možná, jako kdybyste měli 10 gigový a obnovovali si ho. Ale takový, já myslím, že 20 nějaký je, nebo, no, to je jedno. Říkají, že ne. Neskoumal jsem to. Říkají, že ne. Dobře, no, co se týká ještě internetové připojení, tak stále u nás máme spoustu míst, kde jsme tak nějak jako bez ruky, protože tam ten internet není a myslím si, že se s tím setkávají hlavně obyvatele našeho hlavního města, kteří při svých cestách metrem můžou tak třeba poslouchat hudbu, můžou si číst elektronickou knihu nebo můžou koukat do blba. Protože a ve stanici přijmout SMSku. Ano, ale to velmi rychle, než se dveře zavřou. Protože je ve stanici běžně jenom Edge a co se týká tedy nového úseku těch 4 stanic, tak tam OK, tam je LTE, ale kdo jezdí na Ačku, že tímto směrem zase až tak často. Třeba my, když jsme v Praze a jedeme na letiště, tak je to fajn. Ale právě dopravní podnik hlavního města Prahy by tohle rád změnil a protože už vyhodnotil, že jít cestou opravdu mobilního pokrytí je jednak velmi, řekněme, nákladné a jednak velmi zdlouhavé, protože operátoři, byť jsou samozřejmě sdružení v nějaké asociaci provozovatelů mobilních sítí, tak nemají úplně jednotný pohled na to, kolik by do technologie chtěli investovat, ani možná jakou technologii použít. Takže na tom kompletním pokrytí i tunelu to si asi můžeme nechat jenom zdát. Ale aspoň, aby v těch stanicích byl nějaký signál. Nebude tedy zřejmě mobilní, bude to Wi-Fi. No a dopravní podnik Prahy říká, že by aspoň v těch nejvytíženějších stanicích chtěl v blízké budoucnosti zavést Wi-Fi pokrytí. Z jakého zdroje to vezme, jestli to bude kabelové, rozšířená Wi-Fi nebo mobilní, to asi ne, takže zřejmě tedy typu, že to bude nějaký kabel. Tak to se neuvádí, zatím nevíme ani o tom konkrétním, o těch konkrétních stanicích. A máme tady nějaký vůbec horizont, kdyby to mělo být? Ne, všechny ty informace jsou takové poněkud obecné a vágní. No, ale tak řekněme, aspoň o tom někdo uvažuje. Neblíží se volby náhodou? To asi ne, já myslím, že budou možná krajské, jenom ale ne. OK, drobnůstka závěrem, Google má nové počasí. Nikoli v Chromu, ale v Google Now, v takovém tom vyhledávači, možná máte widget na domovské ploše, tam když napíšete počasí, tak se vám objeví taková stylizovaná stránka. Dosud to vypadalo tak, že se ukázal takový boxík a v tom byl posuvník a když jste chtěli vidět, jak se bude počasí měnit v průběhu dne, tak jste museli tím posuvníkem takhle jet a sledovat čísla, což je velmi nepřehledné. Teď v tom novém počasí máte krásně celý průběh toho dne. Hned vidíte, kdy by mělo začít pršet, kdy začne svítit sluníčko. A je to krásné a já z toho mám radost. A můžeš to mít na widgetu, teda rovnou. Ve widgetu to asi mít nemůžeš, leda bys měl nějaké ty chytré karty, které si můžeš dát na plochu. Já zrovna takhle počasí teda používám, já si vždycky zadám do toho Google, takže mě tohle udělalo velkou radost a jsou tam i další informace o východu slunce, západu slunce, občas se to hodí, máte to pořád po ruce, je to v Google Now. Tak fajn. Takže tím končíme dnešní mobilní Pavlač, ale taky zároveň týden mobilně, jsme rádi, že jste se koukali. No a příští týden se na vás těšíme, opět na viděnou. Na viděnou.